spuštění největší plovoucí solární elektrárny na světě, v Dubaji slouží první robotický policista, vesmírná sonda vyletí za rok ke slunci a vědci vyzráli na superrezistentní bakterie. Zdravím vás, já jsem Parky a vítám vás u dalšího dílu typu týdenního informačního přehledu, ve kterým se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Jdeme na to! Obří 40 MW elektrárna v Číně byla úspěšně napojena do sítě. Tato plavoucí solární elektrárna se nachází na místě, kde se dříve těžilo uhlí. V důsledku propadu země však vzniklo jezero, jehož voda je mineralizovaná a nedá se tak k ničemu použít. Plavoucí stavba má několik výhod. Tou první je šetření místa v hustě osídlené oblasti a voda zároveň slouží jako přirozené chlazení panelu. Ty jsou pak upraveny pro funkci ve vlhkých podmínkách. Čína se takto snaží stát lídrem v oblasti přijímání obnovitelných zdrojů energie. Policie v Dubaji oficiálně představila prvního autonomního robotického policistu, který má pomáhat především turistům. Robot měří 1,7 metru, váží 100 kg a dokáže se pohybovat rychlostí 5 km v hodině za pomocí koleček. Na těle robota je pak dotykový displej pro zadávání otázek. Pokud tedy člověk potřebuje najít nějaké místo, zadá ho do tabletu a robot ho na požadované místo dovede. U robota jde také zaplatit pokuty nebo nahlásit bezpečnostní problémy. Do roku 2030 plánuje Dubaj nahradit až 25% lidských policistů právě chytrými roboty. Během léta roku 2018 vyšle NASA ke slunci vesmírnou sondu Parker Solar Probe, která bude zkoumat sluneční korónu ze vzdálenosti 5,9 milionů kilometrů. I když je to stále daleko, oproti předchozím sondám bude 7x blíže. Aby sonda odolala vysokým teplotám, bude chráněna 114 mm vrstvou uhlíkového kompozitu. Díky štítu a aktivnímu chlazení tak budou přístroje uvnitř pracovat při pokojové teplotě. Sonda bude také nejrychlejším objektem, který kdy člověk vyrobil. Při průletu kolem slunce má dosáhnout rychlosti až 200 km za sekundu, což je téměř 3x více než sonda Helios 2, dosavadní rychlostní rekordman. Zkoumat bude především sluneční korónu. A poslední zprávou je, že americkým vědcům se podařilo upravit antibiotikum tak, že dokáže zlikvidovat i ty bakterie, proti nímž začíná být medicína bezmocná. Jedná se o vancomycin, který je nasazován, když nic jiného nezabírá. V poslední době se ale některé druhy bakterií staly odolné i vůči němu. Vědci v laboratoři vancomycin pozměnili, čímž získal 3 nové mechanismy, jakými zabijí bakterie. Ty si totiž nemohou vytvořit obranu proti všem třem mechanismům najednou. Pokud budou testy na zvířatech a později na lidech úspěšné, získá lidstvo antibiotika, která budou 25 000x účinnější. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli jo, nezapomeňte tady zanechat odběr a like a uvidíme se společně u dalšího videa. Čau!